Dobrý den, já bych vás rád seznámil s pozicí sociální demokracie právě k těmto tématům, protože v těch posledních týdnech se hovořilo o tom, jak by mohl být změněn zákon o provozu na pozemních komunikacích, tedy bodový systém, a zároveň se jistě té diskuzi v příštích měsících nevyhneme. A bude to jistě diskuze zajímavá, protože všichni poslanci, alespoň já předpokládám, prošli autoškolou, řídí, takže určitě této věci rozumí. A tak jako všichni se vyjadřovali k zákonu o státních maturitách, protože všichni chodili do školy, tak jistě i toto bude tématem příštích měsíců na půdě poslanecké sněmovny. Já doufám, že i tento přístup mnoha našich kolegů zásadním způsobem nezmění trend, který tady byl nastaven, tedy to, aby lidé, kteří pravidelně a opakovaně nedodržují pravidla silničního provozu a ohrožují ty ostatní, aby skutečně zde nevznikla snaha o to ulevit jim. A já bych chtěl říct, že my jako sociální demokraté nebudeme podporovat to, aby se například zvýšil počet trestných bodů, které jsou potřeba pro to, aby mohl být odebrán řidičský průkaz. Zároveň musím říct, že ta zatím jeden z těch návrhů, ta senátní novela, která se snaží měnit počty bodů za jednotlivé přestupky, podle mého názoru filozoficky míří správným směrem, tedy zvýšení počtu trestných bodů za ty přestupky, které ohrožují život, a zároveň snížení bodového hodnocení u těch, které v tomto smyslu žádný závažný dopad nemají. V tomto případě si dovedu představit i určitou podporu těmto návrhům, nicméně nejsem přesvědčen o tom, že se dohodneme na celém návrhu zákona, pokud v něm budou obsaženy takové návrhy, jako například odstranění oné nulové tolerance alkoholu. To, co by podle mého názoru mělo být na bodovém systému změněno, je především posílení jeho prevenčního charakteru, tak aby každý, který přestupek spáchá, se dozvěděl o tom, že mu byly přiděleny body ještě předtím, než jich nasbírá 12 a je mu odebrán řidičský průkaz. Jestli chceme, aby lidé předpisy dodržovali, jestli chceme, aby byli upozorněni na to, že jednou tedy byl jim bod přidělen, tak se o tom musí dozvědět. A já myslím, že tímto směrem bychom měli jít a tady chceme podpořit, případně navrhnout, pokud ten návrh nebude obsažen již v návrhu vlády či senátu, zavedení a posílení tohoto principu, tak aby skutečně všichni věděli poté, kdy spáchali přestupek, jaký postih jim hrozí, ještě aby dokázali změnit to své chování předtím, než nasbírají o něch 12 bodů, tak jak se to v současné době stává. Nechceme ale měnit způsob přidělování těchto bodů.